Chtěl bych vám ukázat, jak si nastavit výchozí plochu. Telefon HTC Desert Systa má tři plochy. Jedna je kanál novinek, druhý je defaultně nastavená výchozí plocha a potom další výchozí plocha, kterou je jakoby třetí plocha na poslední stránce. Výchozí plochu můžeme nastavit tak, že podržením prstu na jakýkoliv ploše se nám zobrazí tento panel, kde můžeme přidávat widgety, vybírat si nějakou plochu, ty widgety chceme přidat, ale zároveň, jestli tady vidíte znak domečku, tak ten ukazuje aktuální nastavenou výchozí plochu. Pokud si nastavit výchozí plochu jinou, tak si můžu tu plochu podržet a přesunout ji tady nahoru a tím se nastaví jako výchozí. Tím pádem, pokud zmáčknu tlačítko domečku, tak se mi to zobrazí na té výchozí ploše. I když jsem někde jinde, zmáčknu domeček, přepne se mi to na výchozí plochu. To je všechno.